Myslím, že bylo významným počinem založení klubu seniorů. Věřím, že klub našel své místo v životě obce. A při této příležitosti chci poděkovat paní Marii Čtvrtecké a Haně Kalvodové za vedení klubu, za přípravu zajímavého programu. Byl jsem na pár setkáních, bylo vidět, že to lidi baví a chtějí se setkávat. Žádná nedá.
zítra se ta pakáž předá. Taky krabál byl u chmurky, i když v ploče není džurky, všecko z cihel, jako v hradě, nám ty vajca doši kradě. Thank you.
bla, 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 bla.